patří průběžná 32. pozice. V této sezóně byla dvakrát do 15. ve finském Rovaniemi a v německém Braunlage. Doleželové je teprve 16 let, pracuje pod vedením Pavla Físka. František Vaculík o ní říká, že jí chybí malinko výbušnosti, že je taková pomalá, možná i lehce flegmatická. Když na tom zapracuje, má prý z našich největší potenciál. A podle mého soudu to bylo dál než v případě skoku Pustkové. To bylo za 80 metrů 84,5. A vypadá to, že Michaela Doleželová bude první českou účastnicí ve druhém kole, jistou účastnicí. V Liberci byla 27. před 2 lety, Pustková zklamala 35. místem a Doleželová je třetí, poráží Windmillerovou a je v těsném závěsu za